Od soboty 1. února je v rámci stavby průjezd železničním uzlem Ústí nad Orlicí uzavřena část před nádraží u hlavního nádraží v Ústí nad Orlicí. Uzavřen je celý prostor před výpravní budovou, tedy točna a parkoviště a dalších cirka 50 metrů komunikace před výpravní budovou. Pro cestující a případně vozidla integrovaného záchranného systému je vybudován provizorní přístup k nástupištím. Provizorní točna pro osobní vozidla vznikla hned za panelovým parkovištěm. Autobusová doprava je zde zcela vyloučena. Vzhledem k faktu, že uzavírkou před nádraží dochází k omezení parkovací kapacity v přímém okolí nádraží o cirka 50 parkovacích míst, doporučujeme na místo autem vydat se na nádraží pěšky. Řidiči, kteří na nádraží potřebují dojet autem, by měli věnovat zvýšenou pozornost složité dopravní situaci. Tato uzavírka bude v polovině března rozšířena. Zcela a natrvalo pak bude uzavřena komunikace k hlavnímu nádraží. Průjezd zůstane pouze k odbočce na zahrádkářskou kolonii na Americe. V březnu pak převezme funkci hlavního nádraží železniční zastávka Ústí nad Orlicí město a zrušené železniční spoje nahradí autobusová doprava.